Pecka, ukáž? Kurva, jsem tak šikovnej, ty. Můžu? Jak to dělám? Martine, jak to děláš? Okay. Hele, a to bodíčko nebude tím tak zajebaný, veď? To bodíčko už je v prdeli, to už. Ty vole, za 800 jsem si ho koupila. Ach jo. Jo. Já se tady dobrá, dobrá, to beru, to beru. Já natáčím sebe. Protože jsem fotogenická, nebo na, jakoby na video jsem fotogenická. Martin nemá odpalovač, zase něco. Martine, kdy už se naučíš? Martine, kdy už se to naučíš? Musím. Už je ti 45. 40. Musím nějaký workshop ještě absolvovat. Jenže, Adelo. A teď sleduj, ale pak to teda odpálí a hned to je nastavené. O tom to je, víš? O tom to je. O tom tady seš se mnou. Chápeš to? Martin Buček je nejlepší fotograf v Praze a v celém jejím okolí. Ve středních Čechách a v Evropě. Doporučujeme služby Martina Bučka. Kupujte, kupujte. Všechno od masáží. Pedikura. Počkej, udělám ti jenom obličej, jo? Jenom obličej ji udělám. Pecka všetá. Ty jsi to naučila mezi tím. Jsi spokojený se včerejším výsledkem? Ano, ano, teď to vidím a ano, je to v pořádku. To super. Já vím, ale já potřebuju jí. A ta kontra je na ní. Martin, potřebuje mě. Akorát. Ty jsem tady slovo vidíš takové výraznější. Já dělám tak asi odpůsobnější než ostatní. Já to mám rád jako... Martin to má rád ostřejší. Martine, musíš to pak sestříhat a udělat z toho videjko.